Smigel 29 nebo s Gripenem, takže teď má pilot Tornada opravdu velkou, velkou práci. Já bych tímto chtěl všechny návštěvníky pozvat do takzvané Hurricane zóny, která se nachází u brány číslo 1, čili hlavní brány ke vstupu na Trinidad 2010. Právě tam můžete přispět na tento letoun, na tento legendární letoun.